Dobrý den, mé jméno je Tomáš Skála a pracuji jako lékař na první interní klinice kardiologické ve Fakultní nemocnici Olomouc. Jsem současně jedním ze spoluzakladatelů firmy CardiAI, zabývající se inovativní možností akvizice a evaluace EKG záznamu. Posledních téměř 20 let vyšetřuji pacienty v arytmologické poradně a denně narážím na limity znalostí o dlouhodobém srdečním rytmu svých pacientů. Jeden z mých pacientů, podnikatel a druhý spoluzakladatel CardiAI Steven Berg, mě nakonec přivedl k tomu, že jsme se společně začali hlouběji zabývat možností přinést do běžné praxe softwarové řešení využívající běžně dostupné zařízení, které by bylo pohodlné, dostupné kdykoliv pro EKG záznam trvající v řádu hodin s možností libovolného počtu opakování. Počítali jsme s tím, že takto budeme moct odhalit arytmie, které jinak v běžné snaze o detekci unikají. V České republice má arytmii 100 000 lidí. Je nejčastější arytmii v dospělém věku, fibrilaci síní, má diagnostikovanou téměř 500 000 pacientů. Populace ale stárne, v Evropské unii každým rokem přibývá 200 000 pacientů s fibrilací síní a na konci této dekády bude jen v Evropské unii až 17 milionů pacientů s fibrilací síní. Fibrilace síní, pokud není zjištěna a správně léčena, je spojena s rizikem cévní mozkové příhody, srdečního selhání, časného nástupu demence. Její přehlédnutí u pacientů po mrtvici vede v mnoha případech k recidivě mozkové příhody s dramatickými následky. Fibrilace síní nicméně není jediná arytmie. Řada dalších poruch srdečního rytmu, které jsou často jinými produkty opomíjeny, může vést k ohrožení pacienta na zdraví i životě. CardiAI využívá hrudní pás s možností záznamu EKG. Jádrem produktu je komplexní softwarová analýza umožňující komunikaci mobilního telefonu s pásem, nahrání EKG na servery v cloudu, analýzu EKG pomocí na míru vytvořené umělé inteligence a software pro lékaře pro snadnou, rychlou a zároveň přesnou možnost hodnocení rytmu pacienta. Pacientovi umožňuje tato služba mít k dispozici možnost zaznamenat si EKG kdykoliv a kdekoliv, průřezově, opakovaně během celého roku, a to i vždy i v době jakýchkoliv potíží. Průřezové zaznamenání EKG je významné i proto, že u mnoha pacientů nejsou arytmie subjektivně vnímány a snadno tak uniknou pozornosti. Absence potíží ale nijak nesnižuje jejich význam a možný neblahý dopad na zdraví a život pacienta. Na rozdíl od alternativních produktů nejde o krátké, většinou 30 sekund trvající záznamy EKG, které mají limitovanou možnost hodnocení kontextu, trendu i četnosti arytmií. Stejně tak nejde o dlouhodobé sledování srdeční frekvence, jako je tomu u chytrých hodinek. Toto řešení umožňuje získání dlouhodobého záznamu EKG, které, pokud je prováděno správně, je dostatečné pro finální stanovení diagnózy. Z pohledu lékaře mi takovýto produkt umožňuje nejen získání správné diagnózy, ale i podrobný a dlouhodobý přehled o rytmu mých pacientů po celou dobu roku, což je zcela unikátní aspekt. Arytmie se totiž vyskytují ve vlnách. Jejich přítomnost v daném momentu nelze předpovědět. A tak i standardní postupy, jako je měření EKG pomocí Holter EKG monitorace, mohou arytmie přehlédnout. Jednoduše proto, že je EKG měřeno pouze v relativně krátkém časovém okně a po zbytek roku pacient není sledován vůbec. Navíc se takto mohou preventivně sledovat i lidé, kteří jinak extenzivně u kardiologa sledováni nejsou. CardiAI doporučuji svým pacientům v riziku vzniku arytmii, zejména pak těm, u kterých by arytmie vedla k vysokému riziku vzniku cévní mozkové příhody. Dále pacientům se subjektivními potížemi, které imponují jako porucha srdečního rytmu, u kterých ale zatím nebyla jasně stanovena diagnóza. Mnoho pacientů má četné předčasné srdeční stahy, které krátké EKG záznamy sice popíšou, ale nemohou hodnotit jejich četnost. Z CardiAI záznamu jsou jasně patrné trendy četnosti těchto poruch rytmu v průběhu celého roku. Díky tomu, že se žádné EKG nestratí, vše je zaznamenáno a je i jasně dokumentována korelace rytmu s potížemi pacienta, mohu hodnotit rytmus v době potíží. Řada pacientů má totiž arytmie více typů a subjektivně je nedokáže rozeznat. Zásadní je automatické vyhodnocení všech EKG záznamů pomocí umělé inteligence.
Místa s případnými artefakty v záznamu EKG jsou vyfiltrována, veškeré srdeční údery označeny a je jasně stanoven srdeční rytmus. Všechna měření a jejich výsledek jsou navíc agregovány tak, aby lékař jedním pohledem viděl trend v srdečním rytmu svého pacienta. Vše je na míru vytvořeno arytmologii pro kardiologii. Cílem je maximálně jednoduché ovládání pro pacienta a hodnocení pro lékaře při zachování co nejvyšší kvality a přesnosti záznamu s důrazem na minimalizaci falešně pozitivních i negativních nálezů. V případě detekce zásadní poruchy srdečního rytmu je lékař bez prodlení vyrozuměn a může tak pacienta co nejdřív objednat k úpravě medikace. Správná léčba znamená rozdíl mezi ambulantní kontrolou a hospitalizací na neurologické intenzivní péči s cévní mozkovou příhodou. U pacientů, kteří Cardi.ai rutině využívají, jsme již u velké části z nich našli závažné poruchy rytmu, které dosud nebyly odhaleny. Tyto nálezy byly ověřeny lékařem, byla potvrzena jejich správnost a pacienti byli na základě toho indikováni ke kateterizační ablaci. Šlo přitom například o pacienty, u kterých se opakovanými Holter EKG záznamy po mrtvici nenašla fibrilace síní a byla objevena až pomocí Cardi.ai. O pacienty sledované jako neurotici, u kterých se našly máločetné, ale velmi významné arytmie stojící za jejich problémy. A dále o pacienty, kterým bylo ihned po záznamu doporučeno, aby bez prodlení navštívili svého lékaře s ohledem na možnost akutního ohrožení jejich zdraví. Všichni uživatelé jsou vyrozuměni automaticky po komplexní vyhodnocení každého záznamu EKG umělou inteligencí. Věřím, že se tím spoustě z nich podaří zachránit život a zachovat plné zdraví. Snažíme se vytvořit produkt, který pomáhá lidem. Produkt, který budou pacienti, lékaři rádi a často využívat. A já vám děkuji, že se na této naší vizi podílíte.